Jo. Okay, letíme hore. Aperole, bene ránko i tobě. Tak pak se vyspinkal. Já se taky budu dávat kafičko. Ne sice rankový vidní, ale... We're flying into a nebula. Stay alert. Why would the Dawn be hiding data in a nebula? The nebula interferes with standard Imperial sensor sweeps. Out of sight, but still accessible. And dangerous. Tohle je cool mimochodem. Ten motiv schovávat něco v nebule mě hrozně baví a asi ho vykradu. Pro svoje Star Wars loni RPGčko. Musím probrat, jsem to vlastně nějak přetáhl, to znám. Mi poser. Sorry, Kay. You're finished. Grab onto something. Vole, jich dost. To dostaneme asi možná. To je to G-čko. Jammers. Pojď ty zmetku. Nádhera, byla dobrá, dobrá rána. Krávo těch je. Jsem se bál. Podej Imperium, to už není úplně dobrý. Ne, ty mi neutečeš, ty mi neutečeš.
generators. To jste neviděli? To taky ne. Drží. Nepoznám, co... Co se musí rozstřelit a co ne. Ty nejsi jenom excelentní řidič, ale legendární pilot. Finishing the job. We should get out of here. Agreed. The Imperials are onto us. We're outnumbered. We're always outnumbered. Let's get out of here. Trháme. Guess we're in the clear. Nice. Putting us through to Mayu. Mayu, I got the archive. I'm sending it over. I was starting to worry. I had not heard from you. Yeah, well, everyone was trying to kill me. The Queen told me that would happen. Thank you, Kavis. Yeah, sure. No problem. Pathfinder vessel, are you a friend of the Ashiga? We are in need of your aid urgently. We are being swarmed. Without help, we will perish. Okay. Jestli to hodí nějak hrozně moc? Viktore, Čago, promiň, slyšel jsem, že po dnešním updateu vývojáři chtějí, aby si lidi vzali postavu a zašli znova kvůli gamebreaking bugům, je to pravda? Slyšel jsem, že to je u PSka, doufám, že ne tady. To byl trošku průser. Vypadá to, že ty vesmírné lidi se ovládají celkem v klidu. Teď nevím, jestli si děláš legraci nebo ne, Aperole. Mně to nejde jenom, ale jo, je to v pohodě. Mě dokonce ty vesmírné fighty hodně štvaly na začátku a teď jsem je vzal na milost. There we go. So, Ank said no. For now. Jaylen thinks she'll change her mind if I finish the Crimson Dawn job with her. He's usually right about those things. Okay. Já jsem na Discord, že to Rick dával na svůj Discord taky. Co? Co?
Jo, tak snad držím palce. My dneska máme zase velké novinky na Diablo, tak já se jdu chystat, pak se stavím večer. OK, drž se, ať to jde, ať pochytáš další gamery, Viktore. Přesto to zřikovat Discordu. Pro hráče Star Wars Outlaw před vydáním. Jo, by se doporučuje po day one patchi začít s novým savem a stávající progres vymazat. Day one je zítra. Tak já už vím, proč to Páťa Tom dohrával tak rychle. A víš, že se mírně pereš s ovládáním. No, spíš jsem nespatřoval, to se peru furt tady a to se budu prát vždycky, ale spíš jsem nespatřoval v tom takovou jako zábavu. Tak to asi, já nevím, jestli tady někde v Ubisoftu zakázat v Ubisoftové apce, aby se mi nestáhl patch novej. Napadá mě, že prostě jakoby komp vypnu z netu. Já jsem právě myslel, že to týká jenom PS5ky, no. Ale to se týkalo teď tohle updateu a prej to vypadá, že teda day one patch by měl být vlastně zítra a to by mohl být velký pruser tady teda pro Subatom. Hey, Andy 5. Hi. S tím to jde, ale myslím, že by to neumí. Podle mě to jde, já si totiž najdu složku, která je snad, ale to je takový jako na punk, ale funguje to tak, že si najdeš složku, kam instaluješ hru, tak jsme dělali na Steamu u Falloutu a je to jako natvrdo vlastně a dáš jí jenom pro čtení a čau, on tam už nemůže ta složka nic měnit, takže vlastně to nesupdateuje. Když to budeš mít dohraný, kdybych chtěl, tak asi možná rošej jo, jenomže mě to baví a já to chci dát pomalu a vlastně si to nachutnávat celý ten subaton. Jako, samozřejmě, kdyby najednou tohle bylo posledních 28 hodin, co budeme hrát, tak směrem k těm posledním hodinám začnu zrychlovat a přišlo by mi hrozně hezký, kdyby jsme vlastně ten subaton celý jako ukončili tím, že bych tu hru dohrál a pak bych vlastně jako měl hotovo. Snad vám to nevadí, nebo jako hádám, že vám asi ne, jste menšina, je mi jasný, že spousta lidí jde raději za jinými streamery, kteří jsou v tom jako rychlejší, ale já si to moc užívám takhle pomalečku. Můžu link, prosím, a Hendo, prosím tě, hodíš permit Vektorovi. A pak Vektorovi dám asi i VIPčko, minimálně vzhledem tomu, jak mi teď tady radí a podobně, tak ať nemusí furt prosit o link a vzhledem tomu, že tady je mega gifter. Tak Uka. Mrkneme se na to společně, čete. Tohle by mohl být průser, jo? Pak hned půjdeme zase zpátky do hry. Ubisoft advice early Star Wars Outlaws players to delete their saves and start the game with the first day patch installed. Ubisoft opens a 3 days early access to Star Wars Outlaws for owners ultimate gold edition. A few hours later, developers release the first day patch that updated the game version. The new update added support for 30 frames, blah, blah, blah. Ubisoft emailed PlayStation users who started the game before the patch was released. The company warned about possible problems and urged to check for the latest version of the game. Hello, the experience of Outer Rim, we all want maintenance to make sure everyone is playing the latest version of the game. As one of the players affected who had access to an older version of the game, we are aware you might be encountering some issues after this recent patch. We sincerely apologize for the inconvenience, blah, blah, blah. To solve this issue, please make sure you are playing blah, blah, blah. Information version line. This news caused a mixed reaction among players. Some users in Reddit reported that they had already spent 5 or 7 hours in the game. Now they will start the endgame again to avoid future complications. Interestingly, only PlayStation 5 users reported receiving the warning email. It seems that PC and Xbox owners did not face such difficulties. We would like to remind you that recently discovered that Star Wars Outlaws consumes more than 20 gigabytes of video memory in 40K. 4K, not 40K. OK.
Takže to by snad mělo být jenom PS-ko. Ubi Connect to umí vypnout, nastavení network, ok, ok. Tak jako začal tu větu jen hello, měli začít hello there kvůli atmosféře, to je pravda, no. Je to takový nejistý, ale taky mi to přijde jako pro konzolisty. Já přemýšlím, že to teď tady s váma normálně jako radši vypnu si net. A uděláme to, že zítra, až to vyjde, tak zčekneme net, zčekneme lidi. A pak to když tak updatenem, ale nebudem to, přesně ty to průbneš vektore, jo. A když se to posere, tak mi to napíšeš a já to nebudu vůbec už pouštět. Budu furt hrát. A když to půjde, tak to updatenu. Co ty na to? Deal? A musíte mi poradit teda, kde se to rošejí v nastavení network. Zkusíme to teda vypnout updaty. Tak jo. Dohodnu to. Super, to je skvělý, to mi zachráníš zadek, ty vole. Tak. Zpátky pak do hry nebojte, ale nastavení. Settings. Kde to tady vidíš, Rošej? General? To je jenom enable automatic game updates, to je, že se to automaticky stáhne, no ale ten Battlefront se bude hrát od 18. Battlefront nebo Squadrons, dohodneme se. Je to tak, Herko. Vypneš net a budeš streamovat bez netu, to je legendární feature, chci taky umět. Umím jí. To je docela jednoduchá feature, mám dva počítače, že jo. Majlo. Takže já fakt reálně ten herní komp umím odpojit od netu. Já tomu nikdy nevěřil, ty vole. Já vím, že tohle jsem někdy nastavil i na Steamu a začalo se mi to updateovat. Ale jo, ok, uděláme to takhle, budem doufat, že to... Ale je to tohle, že jo, Rošej, tohle si říkal, že to bude asi ono. Enable automatic game updates for recently played games. Nevíš o tom, že tu hru pak nespustí bez instalace toho updateu. Pošel jsem další tři články a všude poukazí na PS5, myslím, že to bude v cajku. Okay. Si můžeš zálohovat směnem do složky, kde ti to ubi nesmaže. To sice jo, ale no. Ten save bude vlastně jakoby v té verzi, že jo, kterou budu mít a bude mi vlastně teoreticky k ničemu, protože se to přejde. No, uvidíme. Hele, aspoň bude zase nějaký jako drámo. Zítra uvidíme, jo. Můžu opravit cestu jinam. Nejlepší hack je, co jako doporučuju, tak to je, že se vlastně jenom podíváte, ano, jak se to tady vyubí dělá. Se nedá podívat, kde to mám, jo. Ok, nedá. Jo, musím takhle, tak to je trapas. Teoreticky, nejsem si jistý, ale vím, že mi to takhle hodně fungovalo. A to je, že vezmete tohle. Takhle máte games. Doufám, že to teď, možná mi to teď pošlo do prdele, ale tady dáte vlastnosti. A... No, to mi to tady už je. Jen proč není? Takhle. A teď, když to správně chápu, tak by na to, na ta jejich apka neměla možnost mít jako sáhnout.
A skonit hru tak, že nutíš hráče začít znovu, to je průser. To je samozřejmě velký průser. Souhlasím. Nic, jsem zpátky do hry. Zítra se budete teprve pořádně řešit Outlaws. To budou hejtři mají nabito. No. To je přirozené prodloužení herního času. Mhm. Je to tak. Nakonec uvidíte, že jediný, kdo to na českém streamu dohrál Star Wars Outlaws, bude fakt Patrick Tury. Protože to rašnul za den, protože ten kluk věděl. Řešit Squadrons a ať mě to vůbec pustí do síťové hry, okej. Teďka jsem to šel, jakože zítra vyjde Ofiko a neuloží se ti to a hraješ znova a chápu správně. Řešíme to teď, Ondroviči. Doufáme, že ne, protože jinak by jsem já byl v prdeli. Nejspíše to týká jenom PS5-ky. Patrik měl inside info od Ubi, přesně. Ale ty vole kluku, dohraj to za den, ty vole, jinak ti to smažem. A Patrik, no problem, vy mě neznáte, já vám ukážu, jak se hrajou hry. Docela vtipný. Patrik jenom hlavní linku? My se děláme prdel, samozřejmě, že prostě Patrik to jenom rašnul, protože se mu to nelíbilo, ale potřeboval se to jako odškrtnout, aby to měl ve své kolonce dohraných her, že jo. Ale v kontextu teď aktuálním je to vtipný si dělat prdel z toho, že to celou dobu věděl a bude jediný, kdo to dohraje. Všichni ostatní začnou znova a pro mě polovina streamerů se na to vysede. Tak jako Rick, jak ho znám, tak ten s tím sekne, jo, ten až prostě, ty vole, já to bych chtěl vidět jeho stream. Amerika mám strašně moc rád, jenom aby bylo jasné, jo? Jako streamera, hrozně moc se vážím, tak jenom. Ale vidět zrovna Rika, jak mu to řekne, dobrý, novej patch, omlouváme se, ale musí to začít od znova. Ty krávo, Rika bych chtěl vidět, ten má rozmátí klávesnici. Rik to hrál, no, včera večer to hrál. Je v té první planetě, Bake to taky hraje už. Myslím, že postupně to budu hrát jako více do streamerů. A když to rašnu, tak mě to moc nebralo na to koukat. U tebe mě to baví víc. Děkuji, velká feno. Já si myslím, že to není o tom raši. Já se to jako zeptám. Já si myslím, že ani nebylo vidět na Patrikovi, že by ho to bavilo, ne? Já si totiž myslím, že já kdybych tu hru rašnul, ale bavila by mě, tak by to bavilo i tebe. A já jsem přesně podobným způsobem rašnul tady Starfield a taky si myslím, že to nikoho nebavilo. Stejně jako to nebavilo mě. Jenom jsem toho pičoval. Počkej, zítra budeme muset od znova. Jsem nějak usnul a teď jsem dorazil. Možná jo. Vypnul jsem si na Ubisoftu automatické aktualizace a tu složku, kam se mi, ve který mám celou tuhle tu hru, tak jsem si ji dal, celou se všema podsouboroma jenom ke čtení. Takové jako double opatření radši. To bylo o tom, že ho to nebavilo, no, jen se tomu vysmíval. No, tak to je to nejhorší, to jsem dělal přesně s tím Starfieldem. Jo, pustíš si to už s tím, že víš, že to jakoby je sračka, nic ti nezmění názor a prostě to jenom přejedeš, protože musíš a vypičuješ to a pak jdeš dál. Cyberpunk si takhle rašnu. Cyberpunk jsem nerašoval ze začátku a pak už to na mě bylo dlouhý, takže pak už jsem to jako dojel. Ale to není takový ten rush, jako že tě to sere, tak to dojedeš. Máš rád a váží si ho, ale jen trošku nervák v některých věcech, jako každý, ale jo, ale někteří jsou větší nerváci a někteří menší. A jak je větší nervák třeba než Bake, si myslím. Myslím si, že stejný nervák jako já, akorát já se to snažím skrývat. Občas neúspěšně, ale... Tak když to nebaví streamera, nebaví to ani diváka, takže to je pravda. Raději si stáhni někam tu složku pro jistotu, když taky nahradíš. No ono má za první 80 GB a za druhý to nepomůže, podle mě. Ondro.
Já jsem si jenom Klias. Jo, jo, to se ti to říká takhle v chatu. Už to bliká. No, tak uvidíme. Tak teď tam ten hlavní quest. Naštěstí to můžu přejít přes ně. Your service is admirable. Kusy. Vy jste hodně čumili do stroboskopu, že jo? Ne? Jste byli včera na party. No, nemlčte, to je vidět. Já to poznám. Jako jestli donutí hráče to rozjet znova, tak to bude plno oprávněného hejtu, protože hraní dřív je regulární marketingová a sales taktika a jak donutit lidi platí víc? Ano. A myslím si, že by si měl... ano, já budu v čele toho hejtu. A myslím si, že by měli, pokud nejsou, ale neudělají to a to bude hejt. Myslím si, že pokud to takhle posrali, tak je to fajn, ale měli by nabídnout všem lidem, že vrátí prachy. Stejně jako Cyberpunk to udělal, že jo? Jo, že prostě jakoby, hele, připlatil jsem si, buď to jsem si koupil Ubisoft Plus kvůli tomu, abych to měl 3 dny předem, anebo jsem si koupil nějakou tu větší verzi, abych to měl předem. Vy jste mi to postrali, já jsem teda nedostal tu vlastně jakoby, jak říkáš, Kapíku, no, tu hodnotu navíc. Vraťte mi prachy, no. Chceme se najít meme, který popisuje Splinter of the Mind's Eye. Nerozumím metaliku. Byli na romantické večeři při svíčkách mezi ploty i věznice a kolem nich byly keře z osnatých drátů. To jsou to fréři. Uvidíme. Miozy, uvidíme. Doporučuju v Ubisoftu z Ubisoftské aplikaci vypnout automatické updaty. A myslím, že by to měl být snad psych. Já můžu jít takhle a dát Z-ko? Jo, tady je taková blbost, že to tady nejde, OK. Tak to je taková blbost. That outsider is not like the others. Já jsem potřeboval jenom přesně projít, ne? Ale oni mě vyhodili správným směrem, takže zase... Cool, cool. Kay, you made it. I'm just here to make sure that Ankh gets through this alive. Chuchama, good piasa. Atima Buska. Then I realized I have no idea what you get from this. I could tell you a story about growing up on Corellia and seeing the same tyranny here that I lived as a young thief. But there's no money in that story. The Queen's handed Kajimi to the Empire, which means no room for anyone else. I help Krisk save the Hive, and Crimson Dawn gets in on the market. It's a bet, and I like Krisk's odds. Everybody wins, right? Kucha Queen! Kaba para Jijitinka para Horko Kagwa! Punusa Simpokit! Jutpola Dunja Yuna, and Blasto no Lia Jabaka! Ja Queen the Fancy Pulis ha ona ja andopa tipo haba! I'll shut him down. Got it. Tagwa Ubisa. Jigrabahuha Crispo Dita Crisp.
shooting up on Mickey to Rigo Ventachumpa. It'll be good practice for your little heist. Chuba, my battle's too Jay. Oh, that chick to think of Mickey, you know. Čeho Stevena ví o tom našem heistu? Tell Jalen, I say hello. Teaser? Mazec. Budeš ty hrát Space Marine 2? Jo, na to se těším. Come on, Nix. To je takový polovičatý řešení, když budeš hrát na zadělanou verzi, abys nepřišel o progres. Jsem zvědavý, když tak hold vyrefunduju Ubi Plus, jako tu včera, nebo kdo kdy psal Ludis. Asi jo, no. Asi jo. Já tež a budeme hrát, jak jsem předpokládal, kdyby se to postralo, respektive jak jsem měl plán B, kdyby se to postralo, tak budeme hrát Jedi, ten, jak se jmenuje, ten, ta dvojka. Zapomněl jsem. No prostě ne Fallen Order, ale tu druhou část. Survivor, díky, no, Survivora. This place is huge. Hold on tight, Nix. Looks like we've got a long climb ahead. Hey, ND5? You think Chris is wrong to work with Crimson Dawn? As opposed to the Queen making deals with the Empire? Yeah. Doesn't seem like the Ashiga are free in either case. No, and I don't think Chris realizes she's not the one in control. Poděláme i Crimson Dawn. Totiž, to je můj plán. A pak prostě bude muset Crimson Dawn hrozně dlouho jim nadbíhat. Takovou. Jsem přišel kousek slabší jako Fallen Order, ale jako akční skákačka fajn. No, tak někdo říká, že dokonce lepší. Myslíte, že nějak pomůže, když si uložím safe? Podle mě ne. Ale jestli nebude kompatibilní nejnovější verzi té hry, tak starší verzi hry, tak nevím, no asi. U Steamu to krásně jde mimochodem, by the way. Jako natáhnout si zpátky soubory v poslední a je to super. So, Andy, this hive thing, how does it work? It's the foundation of Melito culture. Everyone obeys the Queen and puts the clan's needs over their own. Oh, that's it? Yes. Did you think the Queen controls them telepathically? What? No, of course not. Huh?
like the wall's right above, just a bit further. A s Avatarem byly tak ty problémy při 3 Days Free of Play. Myslím, že toto si Ubisoft nemůže dovolit urobit. Taky si to myslím, vzhledem tomu, jaký má teď hejt a všichni nenávidí tuhle vlastně dost dobrou hru. Přeskočím, ty vole. Jo. Přeskočím. Okay, this should be the wall. Time to prep the explosive. Detonator's in place. Bamja, patima bala tasif. No peach kona, sa uba no baka ti savani. Okay, walls down. And I'm not safe. Packed a punch. Send your guns, Atagua. Only to you, Ank. Is the path clear? Ta hra na sledování dobrá, nic mě ale nepomněte ne, vypnout a jít si to zahrát, chápu. Go shut down those turrets, Kay. Dix, hide! Hey, sneak over and get that. Good boy. No boy, máte pravdu. Got something, bud? No pokud jsi mám nacetoval jen po hlavním příběhu, chápu, že to bude mdle, ale která hra pak není, včetně Zaklínače nebo jiných. Asi jo, no. Thank you.
to těžký pěkně. Pak pomáhá, když se na to nedíváte. Droj, to je v prdeli, toho nemám jak sundat. Wow. See something? Dobře. Je hustý, že je důležitý, odkud ten pattern začnete. Já jsem třeba teďkon ho začal od toho pi. Ne, ty, jo takhle, pi, ty, a vlastně to bylo těžší, protože jsem musel díl čekat a odhodnout ten netus bylo těžší, ale pak to bylo vlastně jako když to dáte opačně, tak to bylo ty, a vlastně to bylo mnohem rychlejší. Ještě je možnost dát apky Ubisoft do firewallu a zakázat to tam a budeš mít další opatření Ubisy neškrtne a s aktualizací, to je pravda. Bych mohl pak, no.
anyone nearby? An energy barrier. Gotta be a way to shut that down. See something? Hey, Nix, the button over there. Tak nehrotil. Podle mě, pokud opravdu označí save z verze 1.0.0.2 za neplatný, neuděláme s tím nic. Nemyslím si, že UbiConnect jde spustit bez netu. To bude chtěta aktualizace, chápu. No a to bude ještě zajímavý, Vektore, viď? Možná tady nahoře? Si myslím. A pak to bude? To beru pozitivně. Pokud se stane, byly to skvělé 3 dny a dám si to znovu s prvním DLC. Jsi dobrý. Čau, Fabry. Konečně se může zase čtít hate na Yubi a lidi jsou people happy. Já to asi budu hrát dál, akorát bych si to možná koupil. Vlastně asi ne na PS, když ani nepřemýšlím. Hrál bych to asi dál. Ale asi ostreamuje pak už no, protože po druhý by vás to tady určitě nebavilo. Ubude pustit bez netu, jen nespustíš hru, kterou nemáš koupenou. Když máš hru přes Ubi Plus, neškrtneš si. Chápu, chápu. Tak to je blbý. Tady je metafyzická debata a zda to hrát, když je šance, že se zkazí save? Jo. Mně tak napadá, nenomluvila situace v Ubi kvůli Subatomu? Cliffhanger s nejistým osudem protagonistů vždycky zvyšuje usedovanost. Okay, Chris. Turrets are down. Já dokonce nejsem na té homepage Twitche, takže já zase tak moc jako exponovaný nejsem. Už jsem fakt velice maličký streamer tady pro vás. A noví lidi to asi nepřinese. Nevím, Faber, co jsem ti říkal, promiň. To bylo rychlý. Oh fuck.
Co to bylo? To je cool. Tak když ten skladron je ještě složitější na ovládání než TIE Fighter, jakoby je, ale ono to nevadí, spíš se budeme bavit a dělat blbosti rozšíří, mě to taky nepůjde, jsem tady taky hrál. Hlavně nefunguje tomu, což pěkně sere, ale protože to je EA, že jo, jestli se nepletu, tak nefunguje tomu nativní jakoby propojení s DualSensem. Takže já to budu hrát na klávesnici a to je panečku. Bomrdíček. Nemůžu pohybovat s tímhle. Bylo hrozně cool. Jsem to udělal? Defeat enemies with different types of weapon. OK. Increase the amount of pickup weapon ammunition by 25. OK, beru. Gasmane, čago. Mám Xbox Gamepad, takže to je v klidu, ale zkoušel jsem to na myši a jako bolest, já to budu tak hrát. No a druhá věc je, že je tam toho najednou ve výhledu strašně moc, to jsem v té fitru nezažil. Tak uvidíme, že tak nám to nepůjde, bude legrace. Jsme tady už hráli jednou jako komunitně a fungovalo to v poho. Už to nebudeme brát vážně. How do I do that? In the progeny system. Just release it and bring it to me. Yeah.
Takže oni to podělali. My teď máme... So what would Crimson Dawn even do with this? Songjin mo kanago kosa kapata tin lord of the I mean right now I'm holding it. No maje over no batanaga so. Hrozně nemám rád, když na mě příběhově mluví hra během fightu. Je strašně znervozně. Vy přes D4 Windows appku, ten obraž PSK na Squadrons jde. Aha. To možná zkusím. Dobře. Velká feno. Držím palce, ať se vám to hraní vydaří, já vám. Já jsem v noci dodělával něco do práce, takže děti spíš uspí mě, než já je, rozumím. Víc, než si myslíš. Měj se hezky, Fabry, čau, čau. A nemusíš být nasranej, Fabry, jo, když... Mě se zeptáš, já odpovím, odejdeš. To je pak složitý, to já bych tady pak říkal 10krát, že jo. Já se to fakt ale nepamatuju, kdybych se pamatoval, jak ti to řeknu. Takhle hodnej jsem. Ty krávo. Hey, Andy 5. We got Hank. Is there a problem? Well, I didn't expect Kira to pull something like this. Kira started a syndicate war to play out her rivals against each other. This is what seizing power looks like, Kay. Dank Ferrick. Syndicates? Imps? Even those rebels. They just... use people. It's like they can't help themselves. Yes. Do what you need to get out with Hank. Děkuju moc, velká fan. But don't trust Kira to have your back. Proč mu tak to tady zdevastovaný? Hustý. Mě pak zajímalo, jestli to zůstane takhle, já budu moc pak dál, jestli to uklidí třeba, nebo už nebudu vůbec moc mít s nima nic. A přišel jsem o ten vault, který chci vykrást, nebo... Jsem zdravý. Generations, all planned out by our ancestors. And with you out of the way, the Hive will finally have a future. Mother. You insolent child. Crimson Dawn has turned you against your own. They will tear our clan apart and leave you the scraps. Our future will end with me. No, you did this. You started us down this path, chaining our future to the Empire. I serve no one, and you leave me no choice. The Origin Strand. Jediné, čeho se trošku bojím, je, že rozšiřuje dál ty hnízda, jo, takže jestli tady ta babyna prostě pak jako... I'm sorry, Krisk. Crimson Dawn's been playing you from the start. We are all the Hive. Even you. Drop your weapon, daughter. Don't! Let's go next. Jak ví, kdy odejít, ne? To je cool. Ota ta bola, kid. Vem to mas tuf no lija japonpa. Ni tu ja droi. No ga vente his krabavani. No a sa tica gula. Ti tinga ji bola stut.
Look, I know things got out of hand. I didn't sign up for an execution. And how did you think it was going to end? This is what it takes. It doesn't matter, does it? It was all about weakening the Hive and setting them against each other. The galaxy isn't a playground, Kay. It's a prison. And if we want freedom, we have to be prepared to make some tough choices. And that's what, to free people like me? Or just hand you the keys? I used to be like you, but my eyes were open to the truth of who pulls the strings of the galaxy. You might think today didn't matter, but when the war is truly over, you'll realize the cage has been broken, and you'll finally see what real freedom feels like. Lady Kira, the Vermilion is ready for you. You're valuable to the fight, Kay. You just don't see it yet. Take care out there. Protože ji nemůžu odprásknout. Queen Ashiga just sent us a gift. Nice. I could get used to the royal treatment. Crimson Dawn opět. Chica, I have a long history of making fine blasters using high quality components that are difficult to find. They take pride in sharing them with their best partners. Nice. Minor charm. A crest bestowed by Queen Ashiga to the strongest Myrmidites of the Hive. Restore some health on melee takedowns or finishers. Rozdíl mezi finishers a melee takedowns. Jakože finisher je i ke konci, když někoho střelím do hlavy, nebo tak? V některých větách bych se nechal i zmást, že ji nemluví Emilia Clarke. Jo, ten dubbing je hrozně snaživý v tom tam jakoby vlastně udržet. A dost to oceňuju. Tak to je dobré. Not good, Kay. There's a kill squad hunting you. Oh, of course there's a kill squad after me. Of course. Co je finisher? Ve které jsi tu? Co se považuje finisher? Je to i poslední rána do člověka, který chcípne? To asi ne, co? To by bylo strašně silný. Takže si připravuješ datapad pro asasiny. No jasně. Dobré, takže to je toto. Ještě si mrkneme, jestli teda můžeme upgradeovat náš blastříček. Tak kde? Tady. A můžeme si pokecat. Hi, Ank. You settling in, Ank? Tago. Bata Japuno, disk tuama paku fupudu. Well, let me know if you need anything. Oh, no bada, Tinka. We're post finisher. Tam právě byli, ale že na blízko jenom taky, jestli jsem nepletu. Teď právě já nevím, jaký je rozdíl mezi takedownem a finisherem. How is he gonna pay for that? Kajijama, no bada, Tinka, bada su. He's numa su ut. Jasně, už to chápu, dík. Takže takedown, jasně, poslední, jo, už to chápu, takže. Bčko, anebo když fakt mi, jakoby jsem na blízko, tak poslední rána. OK. Upgrade your blaster. Key, I procured some parts for your upgrade your blaster. They are in your pouch on the workbench. You need all help. I can see them. Make sure the power module configuration that fires a heavy plasma ball that detonates on impact. Whoa! Okay. No a teďko?
Zkusím dělat jednu věc, a to je, že... U nich tady máme dárek a ještě bychom mohli, pak vlastně to tady máme docela hotový. Ten safe, ne, zkusit. Ashiga Clanvolt potřebuju udělat, abych byl spokojený. I'm off. Okay. Je problém. Stop right there. It's not what you think. Hey, what's going on here? None of your business. Please, I've been working day and night. Being on the line is backbreaking. I'm never going to be able to work off all my debt. I just want to go home. What are you trying to do here? You're really gonna shoot one of your workers? We are maintaining order. This worker is in debt to the clan and must pay off their debt. I think you should just let this one go. They're not gonna say anything, right? I swear. In the grand scheme of things, the clan can absorb whatever they owe. But word gets out that you shoot people, you're looking at a factory revolt. What do you think is a bigger problem for the clan? A little debt or an entire uprising? Fine. But you keep quiet about this too. My lips are sealed. Děkuju třeba, děkuju. Tak, a teď je ten problém, že já nevím. Ten jejich vault je vždycky tady někde, že jo? Tady někde. A já to mám nějak najít, teď vůbec nevím jak na to. Vendo Noháči, čau čau. Čago, čago. The queen approves. Keep your distance. Děkuji moc krát za follow, Vendo Noháči. Pěkné odpoledne všem, hudku si čau čau. Laco, díky za super video se střízlivým názorem na Star Wars Outlaws. General Kenobi. Není zač, děkuji moc. Vítám tě tady na našem Star Wars Subatonu. Má to zajímavou komplikaci a velké dramátko. Uvidíme, jestli zítra s Day One patchem se všem, co to hrajou v předběžném přístupu, jako třeba já, neposere save natolik, že to budu muset hrát od znova. Like shadows, right? Stop! Not one move, outsider. Easy, relax, I give up. Jo, jo, já to mám zetkem pak udělat, okej. Okay. Určitě posere, ale je to výzva dát to znovu. To doufám, že ne, protože to už by to trošku stranej. Já si pro Outlaws jdu zítra, těch 1200 navíc u PS5 Gold Edition mi přišlo worth it, okej, okay, okej. Okay. Já nemůžu? Jo, tady je glitchujou zase. The Queen has no business with you. Oh, but she does, since the Empire is funding her operation. And she needs a reminder of the arrangement we have.
We will pass on a message. Tell the Queen the factory is falling behind on the quotas we agreed to. You aren't producing quickly. If she wants to stay on the Empire's... Ještě jednou. Znovu lépe. Family date? Let's see how quiet we can be. Jsem tyhle dva, okej. Okay. Já musím sundat tohodle. No, asi nedám. No, dobrý. A teď. Distract him, Nix. We do not like this. Nádherka. Rostomloušek. Takový rostomloušek. Cool. Tam pici jde ten Squadron s PS5 ovladačem bez problému s tou apkou. Boží. Tak já to teď budu nainstalovat. Jseš skvělá. Moc krát děkuju, Omaš. Nebo já ti poděkuju pořádně, až to doopravdy rozjedu, jo? Já to budem tancer dat a nic jinýho, okej. Okay. Jsem takovej vůl. Time to distract them, Nix. Zatím nejdou. Hey, buddy, hit that button. OK, ta kamera mě dostala, jsem nečekal, přiznávám. Shiga Clan Wolf, tak. No, vím, že problém je, že já potřebuji fakt vidět, kde najdu ty další keycards a...
blbě. Ještě nastavit to směr podle toho, jak chceš, takže je to pecka. Super. Je tady. Ještě taky mrkneme. Let's see here. Je tady, no. Tady je ten úkol podle mě. Snad. Oh, ty vole, to je veliký. Dobře. Pěkně, pěkně. Jsem nechtěl, ty vole, já jsem se spletl. Dobře. To možná posadu. Já se spletl. Ne, dobrý. No a problém čete je, že já vlastně vůbec nevím, jak mám tady najít, když si teda každým Ashiga Clan Vault a nearby terminal should specify the location of the three keycards. Já jsem tam u toho terminálu byl a... Že bych to prostě blbě... Pochopil, nebo... Tady je terminál, nearby. Terminál, tenhle ten. To měl teoreticky být. Já jsem na to nekliknul, do prdele, jsem takový debil. Už to máme. Super. Mehdos Vault keycard a Žešik Vault keycard, ok. Jo. Jenom ukradneme a jsme v pohodičce.
Tak, tady už by to mělo být snad sejk, ne? Tady už to půjde. Dobré. Ten safe prostě ještě uděláme. Search the area, okay. Potřebuji dostat dovnitř. Hit that button for me, Nix. Ten hodně vyplej. Zkouřený protokolární droid. A tady se dá pařit nějaká gamesa? Jsme ještě nepařili. Co to je? Let's go. Start shuffle. Jsou z kořápky? Asi děláš prdel. Jestli mě ta hra vojebe. Krávo, tak to už to nedám. That was close. Chci si napsat, že bych z kořápky nečekal, ale vlastně to dává smysl. Vlastně jo. Já taky jsem s tou... Oh shit. Tady. Vyhráli jsme na první dobrou. To je cool. GG, well played. Baví mě tohleto objevování v té hře. Tak super. Tak to máme první tu kartu. A druhý, co chceme, je tady. Tady ty vole, okej, tam dojdem. Nevím, že jsem chodil nějak blbě. Já musím teďko rovně a tady doleva, okej. He is sending out patrols. You have to get this stuff out of here. You're worrying over nothing. What's going on? It's not my problem anymore. Well, I own a warehouse that I rent out for storage. Found out my tenant's been using it to stash weapons for Crimson Dawn. Ouch. Yashiga won't like that. Exactly. I've got this huge target on my back. I need to get rid of these guns. Off-planet, preferably, but without getting caught. Well, you're in luck. Moving illegal stuff under the radar is what I do.
but I don't work for free. Really? I guess I could get you some blaster parts I took from my tenant. But you'd have to shut down the warehouse security cameras. Sure you can do that? No problem at all. I'll see you when it's done. Mhm. Už byl v tom ještě jdu, to je tam, to je ten spaceport. Co? To myslíš Grey Crowe? Bounty hunter came by again. Said she wanted anything, as long as it paid. That's strange. We paid a fortune for the spice runner job. Jo, myslím, se bavil, ne? Myslím. Hey, did you mention a holodisk? Yeah. Maybe it's still there. Ale bylo super, kdyby se to pak neukazovalo. Hele, ale přiznám se vám, že jestli bude fungovat ten save zítra, já jsem hrozně zvědavý, co bude ten day one patch dělat. Strany možná. OK, tady to je. Hej, to je cool, a jak teď to můžu otevřít? Oh shit, tak to je mega. Máme to. Teď doufám, tajně, že jak jsem to tam vysekal, takže to tam zůstane vysekaný. Tady. That's the warehouse. Now, to shut down the security system. Pila máme. Nice, trochu štěstí.